Vaní? Vaní? Vaňo? A druhá. Chceš trsátko? Ale Vaňo, nechceš trsátko. Vaňko? Trsátko. Dámy a pánové, za chvilinku začne produkce. Prosíme, vypněte si své telefony mobilní a nebuďte debilní. To nejde. Sledování této produkce je na vlastní nebezpečí a pouze plavka. Jde to první, já chci být mokrá. Jo, já vaze. Dobrou noc! Ta vajíčka, ta vajíčka, se vylíhla, se vylíhla. Dobré ránko. Maminko, maminko, si hledala, si hledala. Šako, šel, šako, mě nenašla. Jelikoši, to není svetla. Prosím kolečko. Ano. Děkujeme.